Je to ten malý problém. A jaký? Že už je nemůžeme dál skrývat. Jako samozřejmě musíme skrývat, ale měli bychom je... Cože bychom měli? No. Já se vše toho nechci říkat, tebe to bude mrzet. Ty je chceš pustit? Jo. No, ale je to pro jejich dobro, takže bychom měli. Protože přece jenom Kamila a Dominika s náma kamarádi, nikdy nevíš, kdo na to můžou přijít. No přesně proto. Jdeme na to. Mazejte odsaď. A jsou pryč. Tím se srovnáš. Hele, co si myslíš o tom článku, o těch kouzelných koní? Hele, já jako ti moc, jako tomu moc nevěřím. Já jo. Hele, tak já asi už půjdu domů. Tak čau. A já jdu zpátky do práce. Bože. To jsem nalepil ty žvajíkačky. To je nás vyhnat z nějakého prostého důvodu. Říkali nějak, že je to pro naše dobro nebo tak něco. To máš pravdu. Ale kam se teď ukryjeme, je to už jen na nás. Tak ty to víš a vhlídnu tamhle, já půjdu někudy. Tudy, tady na ty kopce. Čau. A čau. Vidíte to, co já? Ne, no jo. Hej, co jsi zač? Kam zmizela? Nebo kam to zmizelo? Tak co, zjistila asi něco? Ne, co ty? Ne. A proč jsi tak udechná? No, ty koně mě viděli. Si děláš srandu, ne? Pane bože. Ty to jen maximálně musíme nějak se dupat na dvou část randě a schovat se na ty, teda za ty poníky. No mezi ty poníky. Jo, jasně, jdu na to. Jo, já jdu s tebou. No OK, jsme tady, ale co teď? Něco tu chras. Možná, že ta holka něco čistí. Která tamhle je v té stáji. Asi jo. Musíme to přeletět. Co to děláš? Tady budem. Jdu ještě na obhlídku. Pane bože, neštěkej. To byl magický kůň. Viděla jsi to? To byl ten kouzelný kůň. Ta Dominika měla pravdu. No to víš, že měla pravdu. Já ti rozumím. Fakt? Jasně. V té knižce se vlastně psalo, že když uvidíte takhle kouzelného koně, že pak budete rozumět zvířatům. Au. Ale co s tím teď? Já nějak padám. Já si to fakt omdlívám. Nesl jsem poníka. Jo, dobře ty. Ne, pust mě. To bylo. Proběh tu další kouzelný kůň, ale s poníkem. Pane bože. Mizel poník. Ty krás. Tak to je špatný. Tady se děje něco hodně divného. Nici? Ano. Já vám rozumím. Viděla jsem kouzelného koně. Nemyslíš takovýho, který se rád vzpírá? Jo, toho myslím. No jo. Ty mi odpovídáš. Ty nám fakt rozumíš. Renaudo, potřebuji tvoje kamerový systémy. Jak víš, že mám kamerový systémy? To je teď jedno.
ale z vedlejšího ranče zmizel poník a když jsem se ptala sousedky, tak ta říkala, že vlastně v knížce se taky psalo. Já furt říkám ptalo. Že se v té knížce taky psalo, že vlastně, když někdo uvidí magického koně a prostě, au, jsi pohl? Jo. No, a když ho vlastně uvidí, tak ten kůň se může naštvat a pak může začít unášet vždycky ranč po ranči, poníky, koně nebo tak něco. Takže teď jsme na řadě my. Jo, jsme v ohrožení. Myslím, že to byl magický kůň, mohl to být taky nějaký zloděj, nevím, ale ten první byl určitě magický kůň. Pak vyběh ten druhý s tím poníkem, ale to už nevím, kdo byl. Chtělo by to ty kamerové systémy, aby jsme zjistili pachatele. Aha, tak to ti rád pomůžu. Oh, tak co? No všechno by mělo šlapat jako obrátka. Jasně, a ty tu budeš taky v jedný stáji schovaný. Jo, budu. Asi tu teče nějaká voda. Ne, to je jenom záchod. Ono to jde slyšet od souseda tamhle. Je vidět, že se asi mej. No to je jedno. Jasně, budu tu. Já taky. Já taky. Kočka Grampa. Jo, nic. OK. Tak nad ho odhalíme. Na všichni schovaný, jo. Tak já taky zalezu a schovám se. Tak já taky zalezu a jsem schovaný. OK, tak jdeme čekat. Ha, a je to. Tak. Tak, ukázku snu. Musíme potichu. Pojď, Renaldíčku. No, počkej, tebe neunes. Nesu tohle prcka. To zvládnu. Jo, dobrý. Můžeme běžet. Máš koně? Jo, mám. Nechce mě být. Buď ticho. A mazej k němu. Ta holka nás rozložila. Trpí zeď. No zůstaňte tu. Tak, Renaldo, co zas? Renaldo? To jsem jen za. Tyjo, ta kamera je zakrytá. A ještě je tam otočená. Sakra, sakra, sakra. Renaldo, co děláš tady? Já nevím, byl jsem tam, usnul jsem a najednou jsem tady dole. Penízek je v čudu. Ne, ta prčic. Já viděl, že nemám jít spát, ale tvoje chyba to není. Je na čase udělat plán B. Snad to nechci říct Dominice. Musím, ta jediná se o těch koních dočetla mnohem víc než já. Bude vidět, co a jak. To je zase fakt, ale je to riskantní. Musíme zachránit penízka. Dobře, běž za ní. A můžu si tě vzít trenu? Jo, jasně, pojď. Víš, jak jsi četla ten článek o těch kouzelných koních? Jo, proč jsou tam ty kamery? To teď neřeš. To ti vysvětlím potom, je to na dlouhý vyprávění. No tak já jsem tak trošku viděla kouzelného koně. A teď rozumím ostatním koním a různým zvířatům. Já ti říkala, že existují. Jo, ale jak jsem toho koně viděla, tak jsem je tím rozzlobila, nebo jeho. A on unes vedlejšího ranče poníka a nám unes penízka. Do prčic. No že jo.
Tak co je nejlepší, aby jsme ho našli? No, nejlepší je najít toho koně a nějakým způsobem se mu omluvit. Že jsi nevěděla, že tohle nesmíš. Jo. A pak by nám je dali ty koně? No, myslím, že jo, že tohle jim stačí. Ale odkud se ty koně vzali? No, Alma a Sara se poslední dobou chovali trošku divně, jestli je neskrývali. To je možný. Ale já se jim půjdu omluvit, nebo jemu, nevím, jestli jsou dva, asi jo. Jo, většinou jsou dva. Protože jinak by asi nezničil ten kamerový systém. Jo, tak čau. Mámy? Ano? Že vy jste skrývali kouzelného koně? Já, že se zpravdu vím. Skrývali jsme dva. A víš, že ty koně unesly penízka a sousedovic poníka? Že ty se koukla jenom z nich do očí. Takže oni jsou dva jen. Jo. Omluv se jim a měl by to být v pohodě. Jasně. Jinak prošli proměnou a jsou to Clarissa a Nutias. Clarissa a Nutias? Vždyť ty by takhle nezradili. U Clarisko, Nutiase. Halo, děláš? Co si ti omluvit, já jsem se na tebe podívala, já nevěděla, že nesmím. Jo, jasně. Samozřejmě, že bychom jim neublížili. Ale prostě to jsou reflexy. Působil na nás zlej duch. No, ten článek jsem četla. Že když se na koně podíváte, dokud se mu neomluvíte, tak ho přepadne zlej duch. No, přesně tak. Je vidět, že si o nás něco četlo. No ale fakt je malinko. Prosím, dej nám penízka, sousedové sponíka. Jo, jasně. My je tam šoupneme rovnou. Penízku! Jsi zpátky! Pojďte, nestyďte se. Vypadají trošku jak Noťas a Clarissa. Taky, že to jsou oni. Ty vado. Takže kouzelní koně jsou určeni na proměnu, že jo? Jo. My už budeme hodný. Nejvíce to asi odsadili Alma a Sara, protože ty vás pustili do přírody. Měli vás hlídat. Báli se, že odhalíte. Já jen věřím. Ale dopadlo to dobře. Všichni skončili dobře. Segura! Je, yeah, sorry. Já jsem tak dojatá, že ty koně existují. Počkej. Diablo. Aňo. Já mu rozumím. Tak to asi všechno dobře dopadlo, ne? Oni si myslí, že přemohli ducha, tak to se pletou.